Ahoj. Ahoj. Dneska jedeme na výlet s Lucinkou. Objedeme několik zahradnictví, začneme tropickým zahradnictvím Kruh, kde bychom si rádi koupili něco na zahrádku, zejména Angrešt a Rybíz a pak taky možná něco hezkého na Skalku. A cestou zpátky se chceme podívat do Hestusovy, do Pískový Lhoty, takže vám promítneme i nějaký kaktusy. A když budeme mít štěstí, tak bude naproti doma Jarda Šmicer s jeho turbiňáčkama a Lucinka si zase přijde na svý a obohatíme její krásnou sbírku. No a závěrem bychom vás pozvali k nám do skleníku, určitě tam něco pokvete, takže se máte na co těšit. Přátelé, abychom si ukrátili cestu, tak tady udělám rozhovor s majitelkou krásné a do jisté míry unikátní sbírky turbiny karpusů s mojí ženou. Tak první otázka, co tě přivedlo k pěstování kaktusů? To se děláš srandu. No asi ty, no. Asi můj manžel mě k tomu přivedl. Tak, odpověď správná. Ano. Odpověď správná, byl jsem to já. Já jsem se oddechla. A pamatuješ si na tvojí první úlovek? Můj první úlovek si nepamatuju, ale typuju, že to bylo rudými, nebo ne. Správně. Byl to, přátelé, byl to turbiny Carpus Lophophoroides. Docela těžká kytička na začátek, ale Lucinka to dala. Ano. A už ho máme, nebo Lucinka má ve sbírce, řeknu mnoho let. Nedokážu to odhadnout, už je pěkně velký, krásně každý rok kvete. A byl to první kaktus tohohle druhu, protože jsme tenkrát sbírali Lophophory Williamsy a díky našim prakticky nulovým zkušenostem došlo k záměně a tahle záměna způsobila potom další, zažehla vášeň tady k tomuto krásnému druhu. Jak u koho? No, důležité pro neznalého diváka je, že já jsem opravdu k mé sbírce přišla jako slepá k houslím, protože já mám na to lidi, kteří mi tu sbírku vlastně opečovávají a doplňují. Ano, Lucinka se jen kochá. Já ji pouze vlastním. Jsem kochá. Vlastním. No a tím se nabízí další otázka. Co tě na těchto rostlinách nejvíce přitahuje? Asi ten, kdo je kupuje. Aha. Takže zase já. Nemám dalších otázek, přátelé. Dalších otázek. Tak jsme dorazili. Je parkoviště a tamhle před náma je zahradnictví. Subtropická část zahradnictví. Třeba tam bude nějaký. Lucinka má hlad, tak doufám, že koupíme nějaký ovocný stromek nebo keřík. Už nějaký prasátko. Už s plodama, třeba s jitrnicema. Léčivka na paměť, hele, to potřebuju. To by si koupil všechno. Estragon. Láčko. Rýmovník. Tady máme od přítele biskupa. Máme problém. Došel nám košík, takže jdeme pro další a vzhůru na další nákupy. Thank you.
se nám nahřívá želvička na sluníčku v Jizerských horách. To je vtipný. No pozor, už je vedro. Tak jsme dorazili do Pískové Lhoty a za mnou můžete vidět Herstusovic továrnu na kaktusy, sukulenty, kaudexy a všechny možné kytky, které souhrně moje žena nazývá pakytky. Co bych to byl za průvodce, kdybych vás nepozval k nám do skleníku, který je tady za mnou a budeme se podívat, co nám tam kvete, ale ještě předtím bych se podíval na moji mrazuzdornou skalku, kde máme jednak kaktusy a jednak nějaký skalničky, takže tady kvete krásná levízie, ještě jedna mladší, ta ještě pokvete teprve, lomy kameny, mezi tím máme nějaký kaktusy, tamhle je vidět juka a kaktusy některý nasazují už na květ, některý nikoli, je to, protože jsou tu odloni a někteří ani nepřežili. Ale tady máme hejníčko krásných albispinisů, který opravdu nasazují na květ mocně, tak se budeme těšit. No, tady nám nakvítá můj největší coccineus. To bylo takový už od malinka ošklivý káčátko. Nebo ošklivý káčátko, byl jiný než ostatní, byl vždycky větší. Tak byl první přesazený a už se to s ním táhlo. Tady je jeho sourozenec ze stejného vrhu. No a tady takhle po straně mám ještě další zimozdorky, u kterých jsem se ještě nerozhodl, co s nima udělám. No a tady máme potom feroxky. Ty jsou venku. Kvůli vytrnění sluníčko a poklesy nočních teplot jim dělají dobře, takže potom dělají krásně takovýhle hustý a dlouhý trny. Tamhle nám některý už i nakvítají. No a tady plynule přecházíme k mýmu Trichocereus šišti. Většina toho je od Milana Kůrky z Plzně, což je skvělý pěstitel. A tohleto je jeho hybrid, to je Sorentia bruchy křížená s Trichocereusem grandiflorus. A je to moje oblíbená kytka, protože se podívejte, co nasazuje poupat. Jo, takže to zase bude krásná podívaná, až to vykvete. Sbírka lucinky, to je takový náš žert, ale já mám aspoň výmluvu, když si přitáhnu nový turbiny karpus, tak říkám, koukej lásko, co jsem ti koupil, a ona se směje. To největší kvetení už mají za sebou, ale nasazujou pořád další a další poupata, jenom už to není taková sláva, jako to bylo před 14 dny. No a tady je ten zmiňovaný
na začátku zmiňovaný Turbinicarpus lophophoroides, který tvořil tenkrát základ ty naší sbírky. No a když už jsme u toho Mexika, tak tady mám pár ariáčků, to je tak další srdcová záležitost, to jsou prostě nádherný kytky, kvetou na podzim, to se vždycky těším a je to taková útěcha v těch podzimních dnech, kdy už se dny krátí, teploty ubývají, ale ariáci to zachrání vždycky tím, že vykvetou. Další část Mexika, to by nebylo Mexiko, aby jsme se nezmínili o peyotu, slavný lofofóře Williamsi a spol. Tady je mám krásně načesaný, připravený na další sezónku. Schválně je zalívám ze spodu, aby mi nevopršely. Takže jediný, co je nahoře potom zdobí, kromě srsti, jsou takovýhle krásný kvítky a po případě i plodíky. Tak, teď se skočím dolů, doufám, že neupadnu. Tady máme sekci pakytek. První otužilci z rodu Pachypodium. Odzadu tam máme nějaký Pachypodia cactipes. Tady vepředu mám ze semínka Ambongenze, což je taková vzdácnější kytička. Tady je Geji, Pachypodium Geji, Succulentum, to je tamhle vzadu. Tady máme, teď se nemůžu vzpomenout, to nevadí. No a brzy k ním přibydou další Pachypodia a hlavně po zmrzlých bužích přibydou Adenia. Tady je další lejí varianta Saundersy, to kvete taky na podzim a fialově. Loni mi nasadilo spoustu poupat, ale potom opadala zřejmě kvůli málo světla, což je škoda, ale svítit na ně nebudu. No a tady potom taková různorodá sbírčička. Tady zase znova zdravím Milana s jeho neoporterií. Ta už odkvítá, ale pořád je nádherná, ty trny jsou neskutečný. A tady nám nakvetla dneska čerstvě nějaká soukorebucie. Yeah.